12, tehdy teprve 16-letý král uspořádal trestnou výpravu na Moravu. Zjednodušeně řečeno, Friduše prostě odtud vyhnal a toto území i s hrádkem daroval dědičným právem rodu Skravaš, významnému moravskému rodu, který tady pak žil až do období husitských válek. Kravařové se pustili do přestavby. Malý dřevěný krádek postupně přestavěli v kamenné sídlo, které samozřejmě opevnili kamennou hradbou, obehnali hlubokým příkopem a k hradnímu jádru, kde se především bydlelo, také později přistavěli nádvoří, dnešní třetí. To sloužilo k hospodářským účelům a až na nádvoří dojdeme, povím o něm víc. Zatím jenom tolik, že se nachází právě za touto kamennou hradbou a brány, tam, kde máme prodejní suvenýru nebo galerii s výstavou. Tam byla strážnice a zbrojnice. V budově, kde se dnes nachází restaurace, byly konírny. Nádvoří také patří mezi největší u nás v České republice. Prý se tu občas konaly i rytířské turnaje a hry. Ovšem tímto nádvořím to neskončilo a Bernštejnové v první půlce 16. století přistavěli ještě jedno nádvoří, což je to menší první, které se nachází ještě před pokladnou. A tak hrad získal svou konečnou velikost. No a tady v čele celou hradu za Bernštejnů také vznikla velice důležitá stavba. Té se říká široká gotické střílny, kterým se říká podle jejich tvaru klíčové. Větší střílny dole, i uprostřed byly původně proděla a menší střílny nahoře a vlastně tady všude na těch předprstních, na těch ochozech, ty byly už jenom pro lehké palné zbraně. No a bašty, ochozy, věže, všechno bylo původně zastřešeno. Jdeme zase kousíček dál. Trubačská prý od doby, co tu občas pobýval Petr Vox z Rožumberka, který byl nejenom velikým milovníkem žen, ale i milovníkem hudby a z věže si prý nechával třikrát denně vytrubovat pěkné melodie. A roku 1817 věž stála ještě celá. Ovšem zprávy hradu se zdálo, že věž je velmi, velmi nestabilní, nebezpečná a každou chvíli, že prý může spadnout. Vyřešili to tak, že povolali dělostřelce z Olomouce. Rozestavěli děla, no a byla zahájena palba na velmi nestabilní. Právě tady stává malý dřevěný hrádek zakladatele hradu, loupeživého rytíře Friduše z Linavy a odtud se tedy hrad během let, během věku rozrůstal směrem dolů až první bráně. Loupežnický hrádek údajně stával na severní straně. Další majitelé, kravařové, pak ale zahájili novou výstavbu. Vystavili kamenné hradby a právě na severu vystavili první kamenný palác. O něco později přistavili druhý, větší palác tady na té východní straně, no a tak tu stály dvě samostatné kamenné, tedy nepropojené budovy. A pokračovali šermu a hrubého násilí při používání kladných zbraní z přelomu 15. a 16. století. Tak, aby vyrovnal šance. Tak a já doufám, také že soupeř se po něčem pohlédnu. Soupeř je natolik drsný a odvážný, že si vezme něco kratšího. Soupeř je natolik drsný a odvážný, že si vezme kopí. To se dá dělat. Pracujeme s tím, co máme. Ha! Ha!
Nastupuje se svojí taktiku. A já HZD se mu pokusím čelit. Ano, viděli jste takovou oblíbenou šermířskou techniku. Není to vlastně taková technika, ale je to přecek na ruku, který znemožňuje dobře držet zbraně. Soupeři, je vidět, že nyní to nefunguje, takže budeme pokračovat. Ano. Myslím si, že zranění je dostatečné a soupeř již není schopen dalšího boje. Dobře. Nyní, vážení přátelé, je opravdu již dobojováno, neboť ačkoliv soupeř ještě možná neumřel, není schopen pokračovat. Ale opravdu nás zlobil! To snad není možný! Počkej! Ano! Viděli jste? Začalo se pořádně! Co s ním? Šéfe, zabijem ho! Tam ten hodný člověk pro vás došel. No,
Ještě jací si opozdělci jsou na věži, jo? A už jdou, rozpočítávaj se zatím. No a teďka se na malou chvíli vydáme do historie, povíme si něco málo o zbraních, které se dříve používaly, a taky si z některých vystřelíme. Nejdříve se podíváme do dob pánů rytířů a nejslavnější zbraní této doby byl, kluci určitě poznávají takovýhle meč, ale já vám pokážu blízko, jo? Tenhle meč je pouze jednoruční, používá se tedy pouze v jedné ruce. Druhou rukou se ovládali koně, nohy. Pokud jsme na koni nebo oslíka, a tohle rukou dovolí se vlastně špatně, ale tím otočit. Pohár masa. Potom přijde olověná železná či kamená kulička, zbraň se odpálí, pozor, já. Zvrchu hlavně je taková dírka. Vy to nevidíte na tom foťáku, dírka. Já vám to popíšu, takové nic ohraničené kovem. Jo? Dírka, kanál je zvaný zátrach. Já to neudržím, ten foťák. Se zbraň zapálí, rožaveným dotnákem neboli ten prach se zmítí, prohozí do hlavě a dojde k výstřelu a zabití žlutého šedníře brošku. A on se vzdává, tak ne, tak ne. Děcka! Škoda, že teď nemůžete vidět, jak rozdělávám oheň pomocí dvou křemenů, ale musí to být tady v té krabici. Protože fouká, jo, vepředu. Křešu. Už. A teďka pozor, školení mužstva. Všichni zvednou takhle jednu ruku honem, jednu ruku, druhou ruku. Pro Němce hnedého, teď tlačíme ty ruky shodou. Ne tak moc, ani byla to na hřiště decentně. Teď směr uši tlačíme a tlačíme tak dlouho, dokud se na prsty uvnitř hlavy nesmíme. Maminko, vytočíme, to je zase můj prapor, pojďte ještě dopředu. Pozor, přikáme se. Je, teda vyletěl ten foťák normálně z ruky. Tady! Já už tady ta pysel je pokud. Tak to, ty se nedá nic dělat. Jo? Tak, hele, chybí tam takový pirit, jo? To se dává do toho kohoutu, ten křeše. Jo, to je to křísnutí. Ono to vypadá jak zlato to není. Jo, to se normálně nachází v uhlí. Jo, tak ten pirit. Jo, pak už se používali pazourky a tak, ale to už je jako do křesadlových pistolů, no. Jo, vystřelil jsi z muškety, kdo bude střílet, nějaký dobrovolník, kdo by šel, ty by si šel, výborně, pojď. To jsem rád, že jsem si hlásil, budeme taky nehrozně opálení okuny, prosím tě, bude to trochu složitější, půjdeme až sem, stopneš si tady, já vynesu tu mušketu, tak. Prosím tě, odpaluje se to doutnákem, který se upevní do doutnákového zámku. Prosím tě, chytni to, takhle si to opři do ramene a drž to pevně. Na hlavu dostaneš přilbu radši. Stalo, já se s toho bojím vždycky střílet. Protože to je nebezpečí jak prase, jo? Hele, já jsem chtěl být šermířkem tom kroužku, jo? Ale mě nevzali. Oni říkají, že jsou hysteriční šermíři, že já jsem málo hysterický, nebo co, tak jsem si pořídil tady ty zbraně a hele, teďka pomalinku se to tady zmačkne, on se pomalu začne přiklápět, jo, a ty se do toho radši ani nedívej, nebo dívej se někam jiná, tak pozor, jo, jdeme dolů. Hezký, krásný, tak jsem to udržel. Tohle, tak se takhle natáhne ten kohout, stej si znovu. Ale okay. Můžu si nechat tu přilbu. Ani na, nebuďte Čech, jo? Ještě jednou natáhnou a teď. Spokojená. Výborně, tak dneska je paní na těla dá dvakrát ještě. No, nebojte se papírové bankovky, jo? Tak jo, tak už dala, jo? Dala. No, dobře, hele, prosím vás, tak já vám ještě dám něco na památku, jo? Tady je, toto je roznětka perkusní, vemte si ji, vyfoďte si taky na to. To vás vyfotí, ty tam nemáte hlavu, kdo tam fotí?